Bacha, tam, jestli tam zahučíš, tak tě odtud nevytáhnu. Tam nejezdí, tady máš pod sebou propadlinu, to tě nevytáhnu odtud, jsou v ní zpátky. To je zrádnej tady ten písek. Dívej se, tady někde protekla voda, to je jak kdyby tady byla roklinka taky. Aha, jo, tady by se taky dalo udělat sjezd.